Milí studenti, v tuto chvíli nastal čas prověřit si naše teoretické znalosti na konkrétních příkladech. Jako první máme převody čísel v jednotlivých číselných soustavách. Uvažujeme tuto úlohu, kde tedy máme zadáno 35 dekadicky, čili našich 35 v desítkové soustavě, a chceme převést do soustavy binární a následně hexadecimální. Dodejme, že chceme použít takový algoritmus, který bude pro nás nejpřijatelnější a nám nejpochopitelnější. Tak, pokud převádíme do binární soustavy, tak asi nezbyde nic jiného, než využít to opakované dělení základem soustavy, to znamená v tomto případě dvěma. Tedy vezmu si moje číslo 35 a opakovaně celočíselně dělím dvěma. 35 děleno dvěma je 17 a zbytek podělení 1. Tuto 17 vezmu, opět zopakuju, 17 děleno dvěma je 8, zbytek 1 a takto pokračuji dál a dál. Určitě jste už pochopili, 8 děleno dvěma jsou 4, zbytek 0. 4 děleno dvěma jsou 2, zbytek 0, 2 děleno dvěma je 1, zbytek 0 a 1 děleno dvěma se rovná 0 a já tuto 0 napíšu červeně, ta je důležitá, a zbytek 1. Proč jsem tuto nulu napsal červeně? Protože tato nula ukončuje algoritmus. Samozřejmě bych mohl dělit stále dál a dál, vycházely by mi zde nuly a jak za chvíli uvidíte, tak tyto nuly, které bych psal stále dospod, by se vlastně řadily před to moje číslo a neměnily by jeho hodnotu. To znamená, nechceme-li skutečně otrocky a zbytečně do nekonečna pracovat, tak při tomto nulovém výsledku toho celočíselného dělení ukončujeme postup a jdeme tedy přepsat naše zápisy. Všimněte si, že to, co jsem tady dostal, jsou právě ty koeficienty A0, A1 a tak dále až AN. Takže teď jde jenom o to vypsat tyto zbytky ve správném pořadí. Tato jednička bude nejvíce napravo, takže 1, 1, 0, 0, 0 a tato jednička se objeví tady. Samozřejmě bych mohl doplnit zase na 8 číslic, dělat to nebudu. Sami se přesvědčte, že tento zápis skutečně je číslo 35 v té dekadické soustavě. Takže jenom pro úplnost dodám, že jde o zápis binární a napíšu k tomu toto B. Tak. Dalším naším úkolem je převod do soustavy hexadecimální. Tak, tady se mi nabízí několik možností. První možnost je ta, kterou jsme už poznali, a sice opakované dělení základem té soustavy. Takže mohl bych postupovat tak, že budu 35 opakovaně dělit 16, tady to není vůbec těžké, je to 2, zbytek 3, tuto dvojku vezmu, vydělím 16, je to 0 a zbytek 2. Tato 0 opět červená ukončuje algoritmus, takže ve správném pořadí 3, 2. Pozor, nečíst jako 23, ale je to pro nás 2,3 hexadecimální. Milí studenti, všimněte si, že ten zbytek podělení by mohl v některých případech být až 15. Jestliže celočíselně dělím 16, tak vlastně zbytek může být od 0 do 15 včetně. A ve chvíli, kdyby mi tady vycházely zbytky 10, 11 až 15, no tak bych musel využít právě ta zmiňovaná písmena z té abecedy A až F. Tak, jeden postup jsme ukázali, víme, že existuje i druhý postup a to je vlastně přímý převod mezi binární a hexadecimální. Čili jestliže já jsem se dobral k výsledku binárnímu,
tak můžu přímo tedy převést na hexadecimální. Ten algoritmus už také známe. 1, 1, 0, 0, 0, 1. A já si tady pro jistotu doplním černě na 8 platných číslic. Tak, udělal jsem to správně, udělal. Není to v tuto chvíli bezpodmínečně nutné, ale pro přehlednost. A zprava budu dělit po čtveřicích, takže toto je první čtveřice, toto je druhá čtveřice, převádím tyto čtveřice odděleně, všimněte si, že toto binární číslo je trojka a toto binární číslo je dvojka. Ale zdůrazňuji, že převádím do hexadecimální soustavy. Čili pokud byste tímto algoritmem počítali například jiné číslo, které by tady mělo jedničku, tak nemůžete napsat 2 nebo nemůžete napsat 10, jak by vás asi lákalo, ale museli byste napsat A. V skutku nezapomínejte na to, že ta hexadecimální soustava má znaky A až F a tento červený případ by vlastně odpovídal případu A3. To samozřejmě není ten náš případ, já to vymažu, ale pouze tady upozorňuji vlastně na záludnost té hexadecimální soustavy, protože všichni jsme zvyklí určitě pracovat s číslicemi tedy 0 až 9, tak abyste náhodou nezapomněli, že v té hexadecimální máme ještě A až F. Tak, vidíte, že výsledek je stejný, tyto čtveřice tedy převádím odděleně a dostanu nikoliv 23, ale 2,3 hexadecimálně. Ano. Tak, vrhněme se na druhý úkol, tento. Máme číslo a už se vám, milí studenti, určitě chce říct 17, ale není to pravda. Je to 1,7 hexadecimální. A toto 1,7 hexadecimální převeďme do soustavy dekadické a do soustavy binární. Tak ve chvíli, kdy budu pracovat s tím mým univerzálním algoritmem, tak určitě se také dostanu k výsledku. No, tohle není nic těžkýho. Ale prosím, veškerý aritmetický operace neděláte v soustavě dekadický, ale v soustavě hexadecimální. Pardon, takže tady se omlouvám, tady jsem udělal zase já chybu, vidíte, jak jsou mi ta naše čísla blízká. Desítka je 10, takže já jsem to tady trošku zvoral, omlouvám se, takže dělil bych A, takhle. Proto máme symbol A. A všechno to je hexadecimální. To je právě ten případ toho algoritmu, který je sice možný, ale příliš pro nás dlouhý, ale nešikovný. Takže toto chápejte jako, jako nějaký třeba možný trest na letní prázdniny, ale pro praktické výpočty do písemky je to příliš zdlouhavé. Zkusme tedy jiný přístup. My víme, že ta sedmička a jednička jsou koeficienty polynomu. Čili zkusme si představit obecný zápis čísla v soustavě, takže jakékoliv číslo n se rovná, když bude dvouciferné, tak a1 krát z na prvou plus a0 krát z na nultou, což je 1. Samozřejmě ten polynom může pokračovat dopředu neomezeným počtem míst. Tak, no a teď už to je opravdu velmi jednoduché, stačí pouze dosadit. My víme, že hexadecimální soustava má základ 16. Takže tady bude 16 na prvou, čili 16. No a se 16 na nultou si nemusím dělat starost, to je 1. Sedmička představuje ten koeficient A0, čili tady je 7 krát 1. A tato jednička představuje tento koeficient A1, takže skutečně stačí pouze sečíst a máme dekadické číslo 23.
Tak, tohle opravdu můžu přečíst jako 23. Pozor, v žádném případě nezaměňujte s tímto. Toto je 2,3 hexadecimální a je to výsledek minulé úlohy. Tak, předpokládám, že jsem neudělal chybu, takže 23. Teďko budeme převádět do soustavy binární. Tak mohl bych vzít moji dekadickou 23 a opětovně dělit dvěma. To je asi nepříliš obtížné, ale připomeňme si ještě jednu možnost. Existuje možnost přímého převodu mezi hexadecimální a binární. Takže píši 1,7 hexadecimálně a jako jsem to dělal v minulé úloze z binární do hexadecimální, tak tentokrát jdu obráceně. To znamená, že každou číslici odděleně převádím do soustavy binární. Vy víte, že sedmička je 1, 1, 1 a jednička je 1. No, už bych mohl být možná spokojený, ale já se radši na ten výsledek podívám. Je to opravdu správný? Doma si dopočítejte a vidíte, že jsem někde udělal chybu. Tak, a kde jsem tu chybu udělal? Takže teď beru jinou barvu a vykřičník. Já jsem říkal, že musím doplnit na 40 čísel. A všimněte si, že já jsem tu sedmičku převedl na trojici. Takže tato nula, která se vám možná zdála zpočátku nedůležitá, je velmi důležitá, ta tu být musí, bez ní získáte špatný výsledek. A podobně převedu i tu jedničku. Tyto tři nuly už by tu být nemusely díky tomu, že ta jednička je vlastně nejvíce nalevo, ale já je pro přehlednost doplním. A v tuto chvíli, když to přepíšu takto pořadě, tyto tři nuly tedy už asi opravdu můžu vynechat, ale napíšu 1, 0, 1, 1, 1, tak mám mých 23 dekadických, respektive 1,7 hexadecimálních. Milí studenti, na tuto nulu, respektive na tento trik, v žádném případě nezapomínejte, povede ke špatnému výsledku. Takže toto je správný výsledek a zde zdůrazňuji, že musíme převádět skutečně po čtveřicích. Tak, takže můžu už být teď spokojený a můžu přepsat 1, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 0. Tak, tolik převody mezi číselnými soustavami a jdeme na další. Dalším naším úkolem je sčítání v osmibitové aritmetice. Takže máme tady dvě osmibitová čísla, která máme binárně sečíst. Tady a pravidla jsou jasná. Začínáme vlastně nejnižším řádem, to znamená řádem nultým. A pochopitelně musíme respektovat přenosy při tom sčítání. Takže 0 plus 1 je 1, žádný přenos není. 1 plus 1 je 0 s přenosem. Tady sčítám 1 plus 1 plus přenesenou jedničku, takže je to ten případ, kdy vlastně výsledek je 1 a přenos je také 1. Tady se nám situace opakuje, zase se opakuje. Tady máme vlastně přenos do tohoto řádu, 0 plus přenesená jednička je 1, další přenos z tohoto řádu už není, 0 plus 1 je 1, 1 plus 1 je 0 s přenosem jedničky a tato jednička je vlastně 9. bit výsledku, čili ta se nám objeví v tom bitu carry. Tady si všimněte, že skutečně výsledek má 9 bitů. Tak, čili toto bude bit carry a toto je tato hodnota se objeví v registru s výsledkem. Tak.
Myslím, že asi také není obtížné, jenom si prosím uvědomte, že tady číslujeme od 0. řádu do 7. a bit carry je vlastně, jakoby má, je 8. řádu. Tak, jdeme na další a další bude příklad na odčítání. Zkusme nějakou velmi jednoduchou úlohu, kterou si snadno zkontrolujeme. A budeme odečítat, takže za B, za další, to máme vlastně za C, odčítání. Jdeme si spočítat, kolik je 5 minus 3. Tak, a budeme to počítat v 8-bitové aritmetice. Tak, my víme, že odčítat neumíme, respektive náš procesor to neumí, protože nemá odčítačku. Jinak podotýkám, že odčítat hardwareově samozřejmě lze. My ale chceme využít hardware, který máme, to znamená sčítačku, a odčítání převést na sčítání. Takže budeme postupovat následovně. Místo minus trojky napíšu doplněk trojky, myšleno dvojkový, plus 1. Všimněte si, že sčítat tady budu dvakrát a v tuto chvíli už se můžu pustit do práce. Takže první sčítanec bude 5. Pětka vypadá takto. Tak to si poznamenám, že je 5. Napíšeme třeba jinou barvou. Modře, budu psát trojku. Proč modře, uvidíte za chvíli. 0, 0, 0, 0, 0, 0. Tak toto je číslo 3. Ale já s tím číslem 3 přímo nepracuji. Všimněte si, že pracuji s jeho doplníkem. Takže jemně si ho škrtnu. A například zeleně napíšu jeho dvojkový doplněk. To je velmi jednoduché. Jedničky zaměním za nuly a nuly zaměním za jedničky. Tak, takže zeleně mám doplněk čísla 3. No a udělám první krok. Zatím ještě nemířím do finále, ale v prvním kroku budu vlastně sčítat tu pětku s doplňkem trojky. Takže 1, 0. Tady mám 0 s přenosem jedničky, 5-0 s přenosem jedničky, situace se nám opakuje, takto přenosy jsou stále sem a následuje i přenos do bitu carry, takže tady se objeví jednička. Omlouvám se, tady jsem udělal chybu, takže tato jednička tu samozřejmě být nemá. Místo ní má být 0. Tady jsem asi něco přehodil a přenosy jsou takhle. Tak. Všimněte si, že jsem v polovině cesty. Studenti velmi často zapomínají na tuto jedničku, tak to by byla chyba. Takže já tuto jedničku ještě k výsledku přičtu, protože je v červeném kolečku, tak ji napíšu ještě červeně. Toto je binární jednička, to jste asi pochopili. A teprve pod touto červenou čarou budu v cíli. Když se na to podíváte, tak určitě asi vidíte, že toto je 1, toto je 1, no tak mi nemůže vyjít nic jiného než 2. Takže výsledek bude asi, zase ho necháme červený, 1 plus 1 je 0 s přenosem jedničky a dál už se nic nepřenáší a tady se pouze sčítají ty nuly. Až sem nic zajímavého, ale pozor, bit carry zůstává nastavený. Takže v bitu carry je jednička. Milí studenti, všimněte si, že v registru výsledku, což je těch nižších 8 bitů, je skutečně dvojka. Takže můžu napsat, že 5 minus 3 se podle očekávání rovná 2, to je tento výsledek, ale dovětek bit carry je 1. Možná vás to trochu překvapí.
Možná byste se divili, proč 5 minus 3 je 2. Byste čekali, že 5 minus 3 je 2, ale tady byste možná někteří to přečetli jako 258, kdybyste brali do toho výsledku i ten bit carry. To by byla chyba. Vlastně nastavení toho bitu carry vyplynulo z té aritmetiky na kruhu. Připomeňme si rozdíl mezi tou naší klasickou matematikou a tou naší aritmetikou na kruhu. Já jsem vám minule říkal na tom jednoduchém příkladu, že matematik Hilbert může ubytovávat ty svoje hosty do nekonečna, pracuje vlastně s nekonečným hotelem, s nekonečnou číselnou osou, ale my jsme omezeni a naše aritmetika je aritmetikou na kruhu.